Musíš chodit tak nějak kolem mě, jo? A třeba úplně na mě. A tak kolem mě prondeš, tady ze psem. Tady třeba. Pes sedí křivo. Čelem zad a zastavit stát. Ty se furt hébeš, ty mu v tím děláš hrozné bordel, ale nehébeš se, musíš se zastavit a rovně stát. No, ale spravuješ si vodítko a rušíš ho, víš, jako tady tím. Položit psa. Aha. Pes nesedí. Lehni. Postavit. Staň. Položit. Lehni. Posadit. Sedni. Pochodem vchod. Čelem zad. Ha, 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 ha. Zastavit stát. Štěkání. Čekaj. Pochodem vchod. Ne. Bude odložení v leže, jo? Odložit psa. Lehni. No? Co to bylo? Lehni. No nechoď tak daleko, dobrý. Tam je 10 kroků. Ke psovi. Posadit psa. Sedni. Pochodem vchod. Nastavit stát. Není tam žádné povel. Tam bylo v noze, tak si má sednout s námi. Jo, ty jsi mu dal, já jsem neslyšel. Ale já jo. Takže teďka je vpravo vlevo bok a pes musí si pěkně unout, když se to dělá, jo? Takže... Počkej, já jsem teda... Nevím. Pravo v bok. Noze. Pravo v bok. Noze. To si doma uvidíš, ty tvoje chyby. Čelem zad. Noze. Vlevo v bok. Noze. Tak a teďka buď tak, jak seš, jo? To natočím, jak ti to krásně teďka vychází. Jak nám to krásně sedí to zvíře, ale krásně na piču. Takže vlevo v bok. Noze. Chytni ho za ty slabiny, jak jsem ti to říkal. Ne, tak, musíš ho pořádně chytnout. Co se stihne spravit, když já půjdu? No tak to nevadí, tak to musíš udělat. Aby tam bylo jenom to, že uděláš tak a on už se bude spravovat. Pochodem vchod. Noze. Ne! A ještě si udělej sama, co chci, já ti to natočím. Tak se spravil sám, aniž bych se pohla. Tam bude odměnu a hotovo. Musíš trošku výborně potahat se s ním. Ať tě to nežvechá, super, no.